Krásný den, necelý týden po skončení silničářského mistrovství světa vás vítám u dalšího boje o duhové trikoty, tentokrát v odvětví, které možná nám nejlépe charakterizuje populární rčení, že cyklistika je jenom jedna, protože právě na mistrovství světa na grevlu, které letos má svůj oficiální teprve třetí ročník, se nám schází společnost, která se během roku jenom těžko někde na jednom závodě potká. To znamená velké hvězdy silniční cyklistiky, velké univerzálky, které jsou schopné během celého roku kombinovat silnici třeba s horskými koly nebo cyklokrosem. No a potom samozřejmě specialistky jak na cyklokros, tak také třeba na horská kola. I když těch tady o tomto víkendu tolik mít nebudeme, vzhledem k tomu, že zároveň končí také letošní světový pohár právě bikerů v kanadském Mont Saint-Anne, ale i tak je ta společnost naprosto exkluzivní, která se letos poprvé v boji o duhové trikoty v této stále velmi mladé disciplíně setkává v Belgii, ve Flandrech. Asi bychom těžko hledali oblast na světě, která je více doslova postižená cyklistikou, samozřejmě oblast, kde se vždy na jaře konají ty nejvýznamnější jednodenní závody. Dnes se tedy koná závod žen, který odstartoval ve 12 hodin v přibližně 4000 městě Halle, které se nachází západně od belgické metropole Bruselu. No a bohužel nakonec je to bez obou dosavadních světových šampionek, které se obě dvě na poslední chvíli ze startu omluvily. Kateřina Nevědomá, která v loni slavila v Itálii jeden ze svých největších úspěchů, letošní vítězka Tour de France, se nakonec poté, co na mistrovství světa byla zklamaná minulý týden, na šampionátu obsadila 17. místo, tedy na mistrovství světa v silniční cyklistice, tak nakonec letošní sezonu předčasně ukončila. No a nakonec ve startovním poli není možná největší doslova chameleonka posledních let Pauline Ferrand-Prévotová, letošní olympijská vítězka mezi bikerkami, která se teď už bude zase plně soustředit na silnici. Viděli jste Sanne Kantovou, představíme si další zajímavé tváře. Tady máme Shirin van Anrooyovou, která vynechala mistrovství světa na silnici, ale vypadá to, že tady už je připravena v plné síle. Jsou tady i sestry Markusovy, Riechane. Minulý týden byla velmi významnou postavou na mistrovství světa právě na silnici, tedy ve švýcarském Curychu. Vy jste před malou chvílí mohli vidět i jediný český dres ve startovním poli, Kristýnu Zemanovou. To je, řekl bych, pro změnu největší univerzálka v našem současném pelotonu, trojnásobná mistryně České republiky v cyklokrosu a letos také vítězka teprve 5. ročníku českého mistráku právě na grevlech. Viděli jste Marianne Vosovou, tak to není vůbec co dodávat, to je asi největší legenda vůbec historie tohoto sportu, velmi silný tým znovu postavili Italky, včetně Silvie Persikové. Tady máme Lucindu Brandovou, která na posledních 7 mistrovstvích světa v cyklokrosu vždycky brala medaili, jinak členka velmi silného týmu Lidl Trek na silnici. Nechybí ani Femke van Empelová, držitelka duhového trikotu z posledních 2 světových šampionátech právě v krosu, a vedle ní Puk Petersová. Tak k ní se určitě ještě dostaneme, ta zažívá neuvěřitelný rok. Nejprve v táboře bronz na mistrovství světa v cyklokrosu, později titul světové šampionky mezi bikerkami, navíc jí kvůli defektu utekla medaile i na olympijských hrách. No a minulý týden se stala mistryní světa na silnici do 23 let v tom redukovaném pořadí. No a proti té nizozemské převaze tady vidíte, jak si kontrolovala kolo těsně před startem Lotte Kopecky, která před týdnem obhájila titul mistryně světa na silnici. Tak stačí už jenom těchto pár men, aby bylo vidět, jak vlastně atraktivně tahle disciplína a jakou pozornost láká těch opravdu největších světových hvězd. A to jsme si zdaleka nepředstavili všechny. Mohli jste tam mimo jiné vidět také Tiffany Cromwellovou, Australku, další z velkých favoritek, mimo jiné druhou v letošním celkovém pořadí UCI Gravel Series, což je seriál celkem 25 závodů, který ještě úplně neskončil. Bude se do něj počítat třeba i za 2 týdny evropský šampionát v Itálii. No a můžete vidět, že od začátku se jelo pěkně zostra, hned za to vzala Lotte Kopecky, kolem ní ta lavina oranžových dresů Oranies, tedy jednoznačně nejsilnější ženské vlastně cyklistické velmoci. Projíždělo se i kolem jednoho z největších vlastně street artových děl, které můžete vidět v Belgii, právě ještě ve startovním hale. Později potom se závodnice dostaly přes vodní kanál, který spojuje Brusel a Charleroi právě tady při
přejezdu přes most Misia, který byl otevřen teprve v roce 2022. Tohle jsou všechno obrázky, tedy staré přibližně 2,25 hodiny. Startovalo se tedy těsně po poledni. No a na prvních 20 kilometrech se v té vedoucí skupině velmi dobře držela česká šampionka Kristýna Zemanová, která letos na domácím světovém šampionátu v krosu v Táboře se zase kousek posunula v té kategorii naději do 23 let a vybojovala skvělou stříbrnou medaili. Jinak je to závodnice, která teprve letos v říjnu, tedy přibližně za necelé 3 týdny, oslaví 21. narozeniny, takže rodačka z Kosmonos u Mladé Boleslavi patří mezi opravdu nejmladší účastnice tohoto šampionátu. Ještě na mezičase na 40. kilometru Kristýna jela, řekněme, v dosahu úplného čela, tam byla její ztráta necelou minutu, ale potom, a to je samozřejmě znak této cyklistické disciplíny a můžete to vidět i z těchto záběrů, jí bohužel postihl defekt předního kola, takže na mezičas na 50. kilometru přijela sice ve druhé skupině, ale s úplně prázdným předním kolem a to jí samozřejmě srazilo výrazně dolů. V tu chvíli už její odstup za tou naprostou špičkou byl přibližně 2 minuty. Je tohle samozřejmě věc, která k gravelovým závodům patří. Zdaleka se nejede pouze po hladkém asfaltu, ale jezdí se po louce, v lese, po těch šotolinových nespevněných cestách a je to, řekněme, ta ryzí cyklistika, která asi každému z nás může připomenout, když vyrazíme na kole a nejsme zrovna blázen, který švihá 150 po asfaltu, tak zkrátka si terén nevybíráte a jezdíte prostě, kam vás cesta zavede. No a tady uvidíte teď, stále to jsou ještě záběry ze záznamu, že tahle smůla potkala také velké jméno Fem van Empelovou s číslem 405. Poznáte ji podle té žlutočerné helmy, která připomíná, že jezdí za jeden z top silničních týmů, tedy Visma Leasebike, společně třeba s Marianne Fossovou a od příštího roku i s Pauline Ferrand-Prévotovou, protože právě při průjezdu jednou z mnoha lesních pasáží, jak můžete vidět, Vlámské Brabantsko, to je opravdu provincie plná lesů, tak i Van Empelovou potkal defekt, který na malou chvíli vlastně vyřadil z té vedoucí skupiny. Jinak podle posledního měření, které máme k dispozici po 70 kilometrech, to znamená po více než polovině té trasy, která má celkově 135 kilometrů, by už vepředu měla být pouze čtveřice opravdu top jmen. Marianne Fossová, Lotte Kopecky, letošní mistryně Evropy na silnici a loňská mistryně Evropy na grevelu Lorena Vípsová, jinak letos nejúspěšnější silničářka sezóny, a s nimi členka té velmi silné italské sestavy Soraya Paladinová. Takže tady můžete vidět, v jakých terénech se v závodech na grevelu jezdí. Tohle jsou opravdu parádní, atraktivní záběry. Vidíme, že i počasí dnes opravdu ve Flandrech drží. Není to takové to typické počasí, které známe z těch jarních jednorázovek, kdy se opravdu jezdí většinou za nízkých teplot, často za deště. Dnes krásné sluníčko a tyhle záběry opravdu ukazují, proč je tahle disciplína tak atraktivní nejenom divácky, ale i pro samotné top světové závodnice, které tedy rády kombinují různé disciplíny. Ve startovním poli nakonec se do dnešního závodu tedy oficiálně přihlásilo 116 cyklistek. Tady máme další velké jméno, Kristen Majorisová, vlastně dlouhodobě nejlepší lucemburská cyklistka, také jedna z top závodnic, pokud jde o cyklokros. No a samozřejmě těch technických problémů přibývalo. Vy jste to možná viděli hned na začátku, kdy si tam Lotte Kopecky tak ťukala do toho svého pláště. Z prvního pohledu, pokud sami nějaký gravel doma nevlastníte, vidíte, že ta kola se přeci jenom svou stavbou liší. Jede se na mnohem silnějších pláštích. I ta prostupnost vlastně vidlic musí být mnohem větší, protože zkrátka je potřeba, aby to kolo něco vydrželo, protože se stále nejezdí pouze po hladkém asfaltu. A tady už ten moment, který jsem trošku předznamenal, velká smůla pro Fem van Empelovou, opravdu královnu těch posledních cyklokrosových sezón. Letos to jasně potvrdila i u nás v Táboře na přelomu ledna a února na světovém šampionátu, kde naprosto suverénně zvítězila s náskokem minuty a 20 sekund na Lucindu Brandovou. A hned v tomhle případě vidíte další velký rozdíl třeba mezi silniční cyklistikou a gravelovou. Tady ta technická podpora není zdaleka taková, jako na těch velkých silničářských závodech.
A je to zároveň i důvod, proč některé velké hvězdy, hlavně ze zámoří, na mistrovství světa vůbec nedorazily, protože tady to většinou funguje tak, zaplať si sám nebo sama. Tady ta podpora od národních federací není zdaleka taková, jako na velkých mistrovstvích na silnici, na dráze nebo v cyklokrosu, takže řada opravdu velkých jmén, Američanek, Kanaďanek nebo zástupkyň amerického kontinentu si nakonec tu cestu do Belgie rozmyslela a na mistrovství světa je nevidíme. A to je samozřejmě ta další silná skupina, o které jsem zatím nehovořil, tedy skupina specialistů či specialistek právě na gravel. My ve startovním poli dnes máme vlastně ty nejlepší z letošního UCI Gravel Series, což je seriál, který začal v Rakousku už v dubnu a vlastně přes celou sezónu až do minulého týdne, kdy se jeli ty poslední závody, vlastně se sčítaly výsledky a byl to zároveň kvalifikační boj o postup na tento světový šampionát. Tak, tohle už asi budou živé obrázky a tady vidíme opravdu už pouze dvě absolutní top hvězdy světové cyklistiky, které ve své kariéře sbíraly úspěchy v případě Fossové na silnici a v cyklokrosu primárně a v případě Kopecké s číslem 401 na silnici a na dráze. Zároveň ovšem samozřejmě musíme doplnit, že i Marianne Fossová je olympijskou vítězkou na dráze už před 16 lety, když v Pekingu ovládla bodovačku. Takže vypadá to, že závodnice, které před nějakými 2,5 měsíci v Paříži bojovali o stříbrnou medaili v tom velmi zajímavém ženském závodě za vítěznou Kristin Faulknerovou, tak teď jsou solo takhle vepředu. A určitě mi dáte za pravdu, tohle je opravdu ryzí cyklistika. Tady se prostě jede po poli, po louce, po těchto malých cestičkách. No a za nimi je stíhá Lorena Wiepsová, nejúspěšnější silničářka letošní sezóny. 19 vítězství, tolik nemá ani Demi Volleringová, ani Lotte Kopecky. Tohle je opravdu největší sběratelka úspěchů v rámci letošní sezóny. Já jenom připomínám, že Volleringová má 15 a Kopecky 14 vítězství v letošní sezóně. To jsou takové 3 královny letošního ročníku. Ovšem Demi Volleringová tady po zklamání z mistrovství světa na silnici, což byl její samozřejmě primární cíl pro letošní sezónu, chybí. Přestože to je závodnice, která v loni brala bronzovou medaili na tom historicky druhém světovém šampionátu v italském kraji Veneto, kde nestačila pouze na Kateřinu Nevědomou a stříbrnou Italku Silvii Persikovou. Italky jsou jediné, které na dosavadních 2 šampionátech, oba dva se konaly u nich doma, brali medaily. Při tom premiérovém předloni byla bronzová Kiera Teokiová. Můžete ji teď o tomto víkendu sledovat mimochodem v rámci světového poháru bikerek v Kanadě. Takže krásně se nám tady prolínají opravdu víceméně všechny cyklistická odvětví. Třeba když se podíváme na italskou reprezentaci, teď tady jako na zavolenou zrovna jednu z jejich zástupkyň máme a podívejte se, jak různou stopu si tady závodnice volí, tak u nich vidíme třeba i bývalé medailistky ze světových šampionátů na dráze v týmové stíhačce. Takže opravdu krásný důkaz toho, že cyklistika je jenom jedna a když máte kvalitu, tak jste prostě dobří kdekoliv a to je samozřejmě případ těch, které teď vidíme vepředu, tedy na čele Kopecky s Fossovou a za nimi tedy loňská mistryně Evropy. Mimochodem v závodě, který víceméně kopíroval tu dnešní trasu, takže řada závodnic a zítra mužů tenhle okruh zná velmi dobře. Takže Kopecky a Fossová, závodnice, které se potkávají celou sezónu na velkých jednorázových závodech. Ostatně Lotte Kopecky letos jako jediná vyhrála 5 podniků World Tour, tedy té nejprestižnější série. A asi u ní bude důležité samozřejmě zmínit hlavně ty jednorázovky, a to Strade Bianche a Paříž-Roubaix. Takže opravdu top závody. Marianne Fossová letos také si připsala významná vítězství v jednorázových akcích, tedy Omloop, Het Nieuwsblad a Amstel Gold Race. Pokud jste sledovali náš přímý přenos, tak tam v závěru vyškolila právě Lorenu Wiepsovou. Vídáme to často, i ty největší profesionálky se občas takzvaně utnou. Lorena Wiepsová se tam radovala příliš brzy, byla si už jistá svým sprinterským úspěchem a Marianne Fossová to tam střihla doslova na posledních decimetrech a své mladší kreance tedy to vítězství ukradla. Takže Lorena Wiepsová teď tedy jede za tou vedoucí dvojicí, tedy Marianne Fossovou a Lotte Kopecky. Podle posledního měření po 82 kilometrech, to znamená nějakých 53 před cílem, by měla být ztráta Loreny Wiepsové kolem půl minuty. Uvidíme, jak to bude teď. Tady vidíte právě 53 km do cíle. Zatím nám tím mezičasem projela právě pouze vedoucí dvojice.
tedy Marianne Vosová s Lotte Kopeckou. A budeme čekat, jaký bude tedy odstup těch dalších závodnic. Za Lorenou Vípsovou by tam měla jet Soraya Paladinová, tedy Italka, která se dlouho vlastně držela v té čtveřici, ale na posledních kilometrech z ní vypadla, a Puk Pietersová, tedy opravdu závodnice, která letos září na všech možných typech světových šampionátů. Takže stále ještě hodně do cíle. Pro Lotte Kopeckou je to dnes absolutní premiéra, jak sama řekla, nikdy jsem nejela takhle významný gravelový závod, ale podívejte se na ní, hned patří zase mezi nejlepší a jede na úplném čele. Kvalita se prostě nedá popřít. Podle grafiky teď tedy ta ztráta Vípsové narostla přibližně na 35 sekund. Jinak na 70. kilometru jediná česká účastnice Kristýna Zemanová jela na konci 7. desítky. Tam měla čas 2:16:18, takže tam už ta její ztráta opravdu výrazně narostla, ale znovu připomínám, postihlo jí to, co řadu dalších velkých jmen v rámci dnešního závodu a vůbec jakéhokoliv gravelového závodu, tedy defekt, který pořádně zbrzdil, a často je to opravdu o tom, aby si závodník či závodnice poradili sami. Ta technická podpora není zdaleka taková jako na velkých silničních akcích. Takže Lorena Vípsová na tomhle mezičase, tedy po 82 kilometrech, její čas 2:28:03. Znamená to, že už ztrácí 630 sekund. Ano, jak můžete vidět podle grafiky. Za ní už se propadla Soraya Paladinová i Puk Pietersová. Nebo se k nim tedy dotáhly Nicole Freinová, Australanka, a Romy Kasperová, Němka, která mimochodem v dnešním závodě také měla defekt, ale přesto v tuto chvíli bojuje minimálně o bronzovou medaili. A z tohoto výrazu Lotte Kopecké to vypadalo, že si dnešní závod prostě užívá. Poté, co z ní spadl ten hlavní kámen očekávání, tedy obhajoba světového titulu na silnici minulý týden ve Švýcarsku, tak tady prostě ukazuje, že když tuhle Belgičanku posadíte na kolo, tak je tedy velmi těžké jí chytat pro jakoukoliv ze soupeře. Pro Vípsovou teď velmi těžká pozice, jede sama na 3. místě. Podle posledního mezičasu jede 15 sekund za ní čtveřice Kasperová, Freinová, Pietersová, Paladinová. Potom už ty odstupy jsou přeci jenom výraznější. Shirin van Anrooyová a Marte Trujenová, domácí závodnice, už mají sekeru více než 2 minut právě na tu skupinu kolem Puk Pietersové. Takže jejich ztráta na úplné čelo závodu už je v tuto chvíli téměř 3minutová, ale to samozřejmě není nic neobvyklého v tomto typu závodu. Navíc je potřeba zdůraznit, že mistrovství světa se jede na mnohem rovinatější trase, než je tomu obvyklé v těch normálních gravelových závodech, ať už je to slavný Unbound, nebo právě závody, které patří do té série UCI Gravel Series, anebo populární severoamerické série Lifetime GP. Jejíž vedoucí závodnice Argentinka Sofia Gomez Villafaneová je jednou právě z těch absentujících hvězd, které nakonec tedy do Belgie nepřicestovaly. Takže pokud dobře počítám, v top 10 máme v tuto chvíli 4 Nizozemky, to je jenom potvrzení toho, která země je jasně nejlepší. Máme tam 2 domácí závodnice, z nich Lotte Kopecky tedy bojuje o duhový trikot a její krajanka Marte Trujenová je na 9. místě. A top 10 uzavírá dáma, kterou jsme také viděli v technických problémech, tedy Lucemburčanka Kristin Mažerisová. To je tedy top 10. Tu druhou teď aktuálně zahajuje Richanne Markusová. Minulý týden jsme ji sledovali, jak odváděla fantastickou práci pro nizozemskou reprezentaci na šampionátu ve švýcarském Curychu. Totéž ostatně platilo pro Belgičanku Justine Gekirovou, která nakonec dojela 7. a dnes tady také nechybí. Tak, tady máme tu čtveřici, o které jsem hovořil, kterou tedy teď vede Puk Pietersová. Si tedy před týdnem přisvojila duhový trikot, který ovšem mezi cyklisty a cyklistkami má poněkud zvláštní příchuť, protože to je vlastně trikot, který se dává v rámci společného závodu s elitou. Takže tak jako na těch předchozích šampionátech jsme znovu viděli, že závodnice, která tenhle titul vyhrála, tak se vlastně v cíli, no, u Pietersové to tolik neplatí, ale neradovala se, jako kdyby projížděla cílem na první pozici. Puk Pietersová ten titul získala před Australankou Niamh Bradburyovou, ta je tady také ve startovním poli, a Němkou
Antoní Niedermayerovou. Tak tady už máme přeci jenom početnější skupinu. Vidíme tam několik amerických dresů. Samozřejmě Američanky jsou zatím asi hodně zklamané, protože sem přijeli jednou z top favoritek Lawrence Stephensovou. Ta také jela minulý týden mistrovství světa na silnici. No a mezi nejlepšími vůbec nevidíme opravdu jednu z top favoritek Tiffany Cromwellovou. Velmi zajímavé jméno. Možná ji dobře znají i fanoušci motoristického sportu, protože přibližně už 4 roky je jejím přítelem finský jezdec Formule 1 Valtteri Bottas, který se tady mimochodem zítra představí v kategorii mužů 35 až 39 let. To je asi největší fanoušek cyklistiky mezi všemi hvězdami motoristického sportu. Možná jste viděli záběry, jak dokonce na kole přijíždí na okruhy Formule 1, třeba na trénink nebo na kvalifikaci. Opravdu Valtteri Bottas se naprosto zbláznil do cyklistiky a dokonce doma ve Finsku pořádá jeden gravelový závod. Takže zítra bohužel ho tedy uvidíme v té elitní kategorii, to by bylo velmi zajímavé, ale tam samozřejmě jeho kvalita ještě nedosahuje, ale kvalifikoval se právě v rámci těch závodů Gravel Series Mezinárodní cyklistické unie právě do jedné z těch věkových kategorií, řekněme amatérů, ale téměř se neodvažují tohle slovo použít u borců, kteří jsou schopni zítra objet přes 180 km v takto těžkých podmínkách. Tak dnes ženám díky bohu na rozdíl od minulého týdne a Curychu přeje počasí, takže řekněme povětrnostní podmínky tolik nezasahují do vývoje závodu. A tady tedy máme tu čtveřici, Australanka Nicole Freinová, Nizozemka Puk Pietersová a Italka Soraya Paladinová a doplňuje tedy Němka Romy Kasperová. No tak pro Lorenu Vípsovou bude samozřejmě klíčové, aby se před závěrem co nejvíce přiblížila té dvojce vepředu. Ne, že by ty dvě, které jsou vepředu, byly špatné sprinterky, ale pokud by se k ním dotáhla Vípsová, tak by byla favoritkou číslo 1, protože to je opravdu v současnosti největší expres v ženském pelotonu. Ostatně právě ve sprinterských dojezdech si vypracovala a vybojovala většinu z těch svých letošních 19 zářezů. Opravdu fantastická sezóna pro tuto 25letou Nizozemku z Miedrechtu. Tak už pod 50 kilometrů do cíle se dostala tahle dvojka. Snad jediné, co letos kopecké nevyšlo, byl útok na ten double, to znamená medaile jak ze silnice, tak z velodromu na olympijských hrách v Paříži. Tam se jí v Omniu vůbec nepovedl úvodní scratch, tedy v tomhle dráhařském víceboji, a nakonec skončila 4., přestože skvěle finišovala, zajela výborně tu závěrečnou bodovačku, tedy poslední disciplínu, ale nakonec to na celý kov nestačilo, takže k bronzu ze silničního závodu další medaily nepřidala. Mimochodem těsně za medailí v Paříži, při tom opravdu úchvatném dojezdu pod Eiffelovou věží, skončila Maďarka Kaťa Blanka-Vášová. Ta těch 4. míst tedy už má hodně ve své kariéře. Mimochodem má už také 4. místo ze světového šampionátu vlastně v silničním závodě v té elitní kategorii. Tak ta je právě další z těch, které se odhlásily na poslední chvíli, stejně jako Pauline Ferrand-Prévotová nebo obhájkyně zlata Kateřina Nevědomá. Takže v tuto chvíli už je jasné, že poznáme novou mistryni světa, protože jak Ferrandová, tak Nevědomá jsou tedy mimo hru. Tady už se dostáváme do cílové Lovaně. Na závěr se pojede 40-kilometrový okruh právě kolem hlavního města vlámského Brabantska. Vlastně jedné z 5 provincií, které patří pod tu vlámskou část celé Belgie, a vlastně tahle provincie obkružuje ze všech světových stran ten region, tedy hlavního města Bruselu. No a pokud jste cyklistickými fanoušky, asi nemusím připomínat, že to jsou jenom 3 roky, co se právě tady bojovalo o duhové trikoty v královském odvětví cyklistiky, tedy na silnici. A asi je zbytečné také připomínat, že i tehdy u toho byla Marianne Vosová a Lotte Kopecky, ale zatímco domácí favoritka nakonec úplně neustála ten tlak očekávání belgických fanoušků, tak Marianne Vosová tehdy před 3 lety vybojovala právě tady v Lovani svoji 9. elitní medaili, čímž se dostala na 1. místo historického pořadí. Ovšem to jí asi moc netěšilo, protože tehdy ve sprintu jí o pár centimetrů v boji o zlato porazila Italka Elisa Balzámová. Na 3. místě tehdy dojela Kateřina Nevědomá, tedy loňská
mistryně světa právě na grevelu. Takže tady se můžeme podívat na cílovou rovinku, kde zítra budou finišovat také muži, tedy třída Bouge Notenlaan. A teď se pojede tedy okruh přes Národní park Brabantský les. Tam si myslím, že uvidíme další krásné záběry, kdy se opravdu pojede hustě zalesněnou oblastí. No a domácí fanoušci tedy mohou držet palce své v současnosti jasně nejlepší cyklistce Lotte Kopecké. No a Lorena Vípcová, ta samozřejmě tvrdě dře na tom, aby minimalizovala ten svůj odstup. Uvidíme, jak to tedy bude před tím cílovým okruhem. No, spíš to vypadá, že ta čtyřka se k ní přibližuje. Že na ten více než 640-kilometrový okruh v závěru možná Lorena spíše počká. Podle hesla ve více lidech se to lépe táhne a rozjede se tedy stíhačka celkem 5 závodnic. A když už mluvím o stíhačce, musím narazit na další moment a bod, o kterém se hodně hovořilo už předloni při tom prvním oficiálním mistrovství světa v italském Venetu. A to je vlastně týmová taktika při závodech na grevelu, protože tohle je disciplína mnohem více individuální než na silnici. Tady se až tolik během sezóny nehraje na nějakou týmovou taktiku. Tady je to opravdu sport jednotlivkyň a jednotlivců. A proto tedy ty, řekněme, gravelové puristy předloni trošku zarazilo, jak si na šampionátu v Itálii počínal slavný Mathieu van der Poel, který tehdy jel v té druhé skupině za vedoucím Gianni Mersmanem a Italem Danielem Osem a zjevně nijak nepřispíval k té stíhací jízdě. A potom to vysvětloval jednoduše. Vepředu sice byl Belgičan, ale zároveň můj parťák z profi týmu Alpecin během celé sezóny. A to se samozřejmě ryzím gravelistům moc nelíbilo, protože tohle se zkrátka v těch závodech tolik nenosí. A vzbudilo to samozřejmě trošku kontroverzi, jak si slavný Mathieu právě v tom závodě počínal. Tak podívejte se, jaká všechna místa lovaně jsou využita v tomhle závodě. Tohle je naprosto nádherný příklad toho, co to je vlastně gravel. Ne, že by se tedy muselo jezdit stále po šotolině, ale prostě jede se tam, kde to jde. Tak chybí snad už jenom schody, jako v cyklokrosu, a máme to úplně kompletní. Zároveň je potřeba dodat, že letošní mistrovství světa není až tolik gravelové, protože ty šotolinové úseky tvoří jenom přibližně 50% celkové trasy, což samozřejmě těm, kteří jezdí celý rok tyhle závody, také úplně nevoní. A velmi výrazně to tedy favorizuje silničářky a to se nám potvrzuje už teď, když vepředu máme právě tyhle dvě velké hvězdy světového pelotonu. Jinak už teď jsou známa také dějiště těch dalších světových šampionátů a Erwin Verfecken, bývalý dvojnásobný mistr světa v cyklokrosu a vlastně řekněme nějakých 15 let zpátky velký soupeř našich významných postav právě tohoto sportu, ať už to byla doba, kdy zažil období Petra Dlaska, Zdeňka Štybara, Kamila Ausböhra, Radomíra Šimunka, Petra Dlaska a dalších. Tak Erwin Verfecken, který je vlastně hlavním manažerem té série UCI a zároveň také tohoto světového šampionátu, hovořil o tom, že samozřejmě ty nadcházející mistrovství světa už budou vypadat zase úplně jinak. A třeba za 2 roky v Austrálii by naopak 95% trasy mělo být opravdu po šotolině. Tam to bude ryzí gravel a možná tam větší šanci na úspěch budou mít právě závodnice, které se téhle stále velmi mladé cyklistické disciplíně věnují po celý rok. Takže po 88 kilometrech 50-sekundový odstup Loreny Vípcové. Opravdu to hodně narostlo za těch posledních 10 sekund. A podívejte se na tuhle skupinu. Tohle je jedna z mála disciplín, kde není omezen počet závodnic z jedné země, takže opravdu Nizozemsko tady má obrovskou skupinu. Tady teď projížděla Riechane Markusová, která tak skvěle zajela šampionát minulý týden. Viděli jsme tam také lotyšský dres Rasy Lelejviteové, bývalé juniorské mistryně světa na silnici. Takže pouze s 14 sekundami na tu skupinu Petersová, Kasparová, Paladinová a Freinová projela Lorena Vípcová do toho cílového okruhu. Všem tahle početná skupina, tam už ten odstup je opravdu velký. Na samotné čelo závodu je to už 3 minuty 50. Vypadá, že opravdu o medailích dnes se bude rozhodovat, řekněme, z té první sedmičky. Tady už je to jasné. Lorena Vípcová vzdala tu stíhací jízdu,
Teď se k ní tedy dotáhne Krénka Puk-Pietersová. Závodnice, která během sezóny jezdí za tým Phoenix Alpecin. Jedna ze 3 bývalých mistryň světa v cyklokrosu do 23 let, které máme dnes ve startovním poli. Společně s ní tedy Shirin van Androoyová, která vyhrála v loni v Hoogerheide a rok před Pietersovou se v belgickém Ostende stala mistryní světa, teď už také elitní světová šampionka Fem van Empelová. Tak buďme rádi, že trošku do té nizozemské dominance zasahují i jiné země, protože v jedné fázi závodu to dnes vypadalo, že to bude připomínat takový světový pohár v cyklokrosu, kde pravidelně Nizozemky obsazují vedoucí místa. No se stačí podívat na poslední roky a výsledky světového šampionátu v cyklokrosu. Poslední 2 roky všech 6 medailí v elitě brali právě tulipány. Ty teď mají tedy 2 zástupkyně v téhle skupině. Lorna Wiepsová tedy byla dostižena tou čtveřicí, kde je Puk-Pietersová, kde je Němka Romy Kasperová, kde máme Italku Soraju Paladinovou a Australanku Nicole Freinovou. Takže nikoliv Tiffany Cromwellová, ale Nicole Freinová je tedy závodnicí, která v tuto chvíli drží prapor jedné z gravelových velmocí, tedy Austrálie. Nicole Freinová je závodnice kontinentálního týmu Hess Cycling. Nejezdí tedy, řekněme, za jeden z těch top týmů, jako většina závodnic, které v tuto chvíli tvrdí muziku vepředu v závodě. Takže kolem Lovaně, 8. největšího města Belgie, hlavního sídla, tedy oblasti Vlámské Brabantsko. V téhle provincii celkově žije přes 1 milion obyvatel. Lovaň je sídlem nejstarší a největší univerzity v Beneluxu, tedy Leuven Katholieke Universiteit, založené už v roce 1425, a právě kolem téhle instituce vlastně se vyvíjelo celé město a zažívalo své slavné časy. V 16. století byla Lovaň jednou z hlavních bašt humanitního umění vlastně celé Evropy. Významnou část svého života tady strávil slavný Erasmus. No a teď už se budeme pohybovat opravdu v jednom z hlavních sídel a vůbec oblastí světové cyklistiky. Ostatně východně od Lovaně se nachází městečko Menzelkisegem. Sice malé počtem obyvatel, ale slavné, pokud jde o cyklistiku, protože právě tady se narodil největší cyklista všech dob Eddy Merckx. No a v okolí Lovaně na svět přišla taková jména jako Rick van Looy, Herman van Springel, Stan Ockers, Raymond Impanis nebo Wout van Aert, současná cyklistická hvězda, která se narodila v nedalekém Herenthalsu. Mimochodem v tomto týdnu Wout zahájil zase návrat na kolo po tom smolném pádu na Vueltě, kde jinak zářil a kde v tu chvíli vedl jak bodovací, tak vrchařskou soutěž. Tak v té silné skupině, která ovšem má opravdu hodně daleko od boje od medaile, je třeba Dánka Emma Norsgaardová, další účastnice toho mistrovství světa na silnici minulý týden v Curychu. Je tam Rejchane Markusová, je tam další Nizozemka Amber Kráková, Femke Markusová, což je mladší sestra Rejchane. Právě s těmito nizozemskými sestrami se v začátku závodu vlastně držela ve skupině česká šampionka Kristýna Zemanová, ale pro ní byl bohužel zatím nejzásadnějším momentem ten 50. kilometr a defekt. Aktuálně Kristýně patří 64. místo na cílový okruh, dojela v čase 2:37:48. Znamená to tedy více než 9 minut za touto dvojicí, tedy Lotte Kopeckou a Marianne Vosovou. No tak kolikrát si už tyhle dvě zasprintovali proti sobě, naposledy tedy ve velkém závodě na olympijských hrách v Paříži, kde to byl tedy boj o druhé místo poté, co tak dlouho taktizovali, až jim Kristin Faulknerová frnkla a solo si dojela pro olympijské zlato. V minulou sobotu to dlouho vypadalo, že by Marianne Vosová mohla bojovat o už 10. medaili z mistrovství světa na silnici, ale konec ten velmi těžký profil samozřejmě v závěru byl už trošku nad její síly a Zemsko sázelo hlavně na Demi Volleringovou, ale ta dojela 5., takže po 10 letech Nizozemsko bez medaile na mistrovství světa na silnici mezi ženami. Opravdu
tahle velmoc to trošku protaktizovala v Curychu. Tak Marianne Vossová se teď ohlížela, ale asi jen tak dlouho někoho neuvidí. To by musela být pořádná rovinka, protože ten jejich náskok je opravdu už minutový na tu skupinu, která se vytvořila poté, co Lorenu Vícovou dojeli Frejnová, Paladinová, Kasperová a Petersová. Jinak letošní světový šampionát je první, který si pod palec vzala společnost Flanders Classics, což je společnost, která pořádá jak ty největší jednorázovky na jaře, ať už je to Gen Wevelgem, Dvarsdorf Flanderen, anebo právě slavné Ronde, tak zároveň organizuje také světový pohár v cyklokrosu, který letos má ten začátek výrazně posunutý až na konec listopadu. No a ten důvod je jednoznačný. Organizátoři chtějí větší koncentraci hvězd a samozřejmě také to, aby hned od začátku naskočila jména typu právě těch hvězd nizozemské reprezentace, které hodně jezdí i na silnici, ať už je to Van Empelová, Van Anrooyová nebo Petersová, a tak samozřejmě i v mužích, tedy slavná dvojice Van Aert a Van der Poel. Samozřejmě i letos vám kompletní seriál světového poháru v cyklokrosu nabídneme na obrazovkách ČT Sport v přímých přenosech. A věříme, že velkou roli u toho stejně jako loni bude hrát také Kristýna Zemanová, aby podle časomíry v tuto chvíli měla jet ve skupině, ve které kolem ní je několik specialistek na právě gravelové závody. Je to Američanka van der Lindenová, Švédka Eklundová nebo Dánka Mie Pedersenová. No a před sebou dlouho žádnou skupinu nemají. Tam je vlastně odstup na nejbližší partu kolem minuty a půl, takže tam už ty rozestupy jsou samozřejmě výrazné. No a mimochodem třeba na 48. místě hned za Tiffany Cromwellovou, tak ta bohužel tedy už dnes definitivně ztratila naděje na medaili, se pohybuje také loňská senzační vítězka Paříž-Roubaix, Kanaďanka Alison Jacksonová. Takže vidíte, že ta velmi náročná trať ne až tolik profilově nebo tím povrchem srazila některé favoritky opravdu mimo hru o velké umístění. Zmiňovaná Sherin van Anrooyová projela cílovou rovinkou v Lovani na 29. místě. I ta už jede ve skupině s odstupem nějakých 5 minut. Tak tady po Petersová možná se ptala na to, jaký vlastně je odstup téhle skupiny. Vidíte, že z ní vypadla Italka Soraya Paladinová. Soraya Paladinová, závodnice, která v loni na domácí mistrovství světa skončila 54. Ne, tak Paladinová je tady stále, vrátila se nám zpátky do záběru. A je to závodnice, která má také medaili z nedávného mistrovství světa na silnici, byla členkou té bronzové italské smíšené štafety. V závěru nestačila tempu svých krajanek, které doslova sprintovali o každou vteřinu, protože ten závod byl nejvyrovnanější v historii světových šampionátů právě v téhle také stále velmi mladé disciplíně, tedy ve smíšené štafetě. Tam Elisa Longo Borghiniová s Geou Realiniovou tedy nakonec dojeli třetí, 8 sekund za vítěznými Australankami nebo australským týmem smíšeným. Tak těžko říct, jak Lotte Kopecky slavila ten svůj druhý titul v řadě na světovém šampionátu v Curychu. Ale vypadá to, že to rozhodně nepřeháněla, protože i sem přijela skvěle připravená. No, mimochodem navázala na to, co jako poslední dokázala teď její kolegyně z té vedoucí dvojice, tedy Marianne Vossová vyhrát titul silničářské mistryně světa dvakrát za sebou. Vossová to dokázala ve Falkenburgu doma před 12 lety a rok na to v Toskánsku ve Florencii. Jinak loni naposledy ve své kariéře, zatím tedy u ní nikdy neříkejme úplně naposledy, slavila Marianne Vossová titul už svůj 8. v cyklokrosu na mistrovství světa v americkém Fayetteville. Tehdy dokázala v závěru udolat svoji krajanku Lucindu Brandovou. Tu jsme také viděli vlastně v tom sestřihu největších hvězd před startem.
Není to poprvé, co vidíme takhle se protahovat Lotte Kopeckou. Ta sezóna je samozřejmě extrémně dlouhá. Ta únava už se samozřejmě nastřádá. První start letos Lotte Kopecky měla 8. února na závodě kolem Spojených arabských emirátů, což bylo jedno z jejich 3 etapových vítězství. Závodnice, která v posledních 2 letech už se vymanila z té škatulky klasikářky a dokáže vyhrávat opravdu nejrůznější závody. Kromě UAE Tour letos ovládla také červnový závod kolem Velké Británie. No a na mistrovství světa se naladila výhrou na švýcarské Romandii. No, když se podíváte na její poslední výsledky, tak poslední akce, ve které se nedokázala vejít do top 10, bylo v dubnu Liège-Bastogne-Liège. Od té doby na jakoukoliv akci přijela, ať už jednorázovou nebo etapovou, nebyla horší než 6. Opravdu neskutečná výkonnost téhle rodačky z belgického města Rumst. Dovolím si tvrdit, že ta dvojice vepředu je tak silná, že i početní převaha té stíhací skupiny možná na ně nebude stačit. Tak počasí opravdu dnes klaplo naprosto dokonale. Vlastně v tom národním parku Brabantský les, který se rozléhá nebo nachází na opravdu velké ploše pod samotnou Lovaní. Dnes téměř babí léto a to si samozřejmě pochvalují závodnice, protože speciálně v gravelových akcích, pokud počasí nepřeje, tak hned je větší nebezpečí defektů, pádů a dalších technických problémů. Takže z tohoto pohledu 3. světový šampionát na gravelech opravdu probíhá za naprosto ideálních podmínek. V tom světovém šampionátu, který se konal předloni právě tady v Lovani, obsadila Lotte Kopecky tehdy 16. místo a jak sama říkala, prostě nezvládla ten obrovský tlak. Tam pochopitelně ta atmosféra byla ještě úplně jiná než dnes. Tam ty ulice v Lovani byly obsypané 100 000 fanoušky. Opravdu jeden ze šampionátů s nejlepší atmosférou v historii. No a tehdy Lotte Kopecky velmi zklamaná dojela až na tom 16. místě a pro pořadatelskou zemi to tehdy bylo velké fiasko, protože byla nejlepší vlastně z domácích závodnic. To Marianne Vossová tedy na stejném závodě sahala už po 4. titulu světové šampionky právě v té nejprestižnější disciplíně, tedy v silničním závodě. Ale nakonec proti byla tedy Italka Elisa Balzámová. Stále to tedy znamená, že Marianne Vossové zbývá nebo chybí jeden titul na Belgičanku Yvonne Reindersovou, která je druhá v tom historickém pořadí za slavnou francouzskou veteránkou Jeannie Longovou. Tak pojďme si představit také německou zástupkyni v té stíhací skupině. Romy Kasperová. Německo nebylo daleko od medaile. Minulý týden v Curychu, tam byla podruhé už v kariéře 4. Liane Lipertová. Romy Kasperová jezdí za prvodivizní americký tým Human Power Health, kterého přišla po loňské roce, který strávila v týmu AG Insurance, týmu, za který letos jezdila už také Julia Kopecky. Ta ovšem přestupuje také, vlastně mění působiště. Bohužel jí zdravotní problémy vyřadily z toho silničářského světového šampionátu. A od příštího roku tedy Julia bude jezdit se svou v podstatě jmenovkyní Lotte Kopeckou, kterou teď vidíme v té vedoucí dvojici. Romy Kasperová dokázala před měsícem a půl vyhrát právě jeden ze závodů té světové série právě v Belgii, v okolí města Houffalize. Je to také závodnice, která si ráda odskočí do terénu. Účastnice letošního Gira, také Tour de France. No uvidíme, jak se bude tedy měnit ten odstup mezi vedoucí dvojkou a právě tímhle kvintetem.
Arine Fossová, která nakonec Curychu obsadila 8. místo, dojížděla vlastně v té druhé skupině celkem pochopitelně, stejně jako Lotte. Samozřejmě si dali pauzu od toho mistrovského závodu, takže zatím Lotte nikde nepředstavila ten duhový trikot, který tady bude patřit už druhou sezónu v řadě. Tady pochopitelně jedou závodnice ve svých národních trikotech, tady jsme v úplně jiné disciplíně. Kopecky byla jednou z velkých hvězd a ostatně dalo se to čekat vzhledem k její všestrannosti toho loňského prvního multidisciplinárního mistrovství světa ve skotském Glasgow a okolí. Tam právě kromě toho svého titulu na silnici brala duhové trikoty také na dráze, tedy na velodromu pojmenovaném po legendárním serovi Chrisi Hoyovi. Dlouho vlastně nejúspěšnějším cyklistou v historii olympiád, než ho překonal jeho krán Jason Kenny. Takže připomenutí té velmi silné pětky, 2 Nizozemky, s nimi Italka Paladinová, Němka Kasperová, Australanka Freinová. S číslem 475 v těch typických australských reprezentačních barvách. Jste viděli, jak je potřeba neustále dávat pozor. Lena Vípcová tam na chviličku vyjela té nerovnosti na kraji. Se asi nedá hovořit úplně o asfaltu. Hned jí to pěkně vykoplo. To je samozřejmě disciplína, která svědčí právě závodnicím s výbornou technikou. Skupiny. Tady máme Slavou Paladinovou, která se účastnila i těch prvních 2 mistrovstvích světa doma v Itálii. Tak 34 kilometrů do cíle. Zdá se být stále pravděpodobnější, že i vítězka 3. světového šampionátu na grevelu bude opravdovou cyklistickou legendou, jak můžeme bez pochyby nazvat ty první 2, tedy Pauline Ferrand-Prévotovou a Kateřinu Nevědomou, opravdu velké hvězdy napříč různými disciplínami. A pokud jsem říkal, že tohle je důkaz toho, že cyklistika je jenom jedna, tak právě tahle 2 jména vepředu nám tohle heslo jasně potvrzují. V příštím roce se mistrovství světa uskuteční v Nice, tedy v místě, kde letos finišovala mužská Tour de France. Rok na to v australském Nanapu, tam by to opravdu měl být gravel non plus ultra, tedy opravdu v té ryzí podobě. No a za 3 roky tady bude druhý ročník toho multidisciplinárního světového šampionátu, kde gravel bude vlastně ve stejném termínu, na stejném místě jako i olympijské disciplíny, tedy silnice, dráha, horská kola a BMX. Určeno už je také dějiště mistrovství světa v roce 2008. Tam to bude velmi zajímavý gravel, protože se pojede ve Spojených arabských emirátech ve městě Al-Ula. Už jméno známe i jako jednoho z hlavních partnerů australské stáje Jayco. Italka Soraya Paladinová, kterou tady máme na konci této skupiny s číslem 445. Jezdí poslední 3 sezóny po boku loňské mistryně světa právě na grevelu, tedy Polky Kateřiny Nevědomé. Jinak Kristýna Zemanová, letošní mistryně v této disciplíně, kdy se šampionát konal v Hlinsku 11. srpna, tedy na místě, kde to Kristýna velmi dobře zná, protože se tam pravidelně konávají i závody českého poháru v krosu, případně v minulosti i český šampionát. Tak Kristýna tam naprosto jednoznačně porazila Jitku Čábelickou, naší dlouhodobou jedničku mezi bikerkami, o více než 5,5 minuty. Třetí tam dojela při takovém svém krátkodobém návratu mezi aktivní závodnice, vlastně viceprezidentka Mezinárodní cyklistické unie Katka Neš.
Kristýna je tedy vůbec první českou účastnicí světového šampionátu v té elitní kategorii. V těch prvních 2 letech v Itálii jsme zastoupení v ženské kategorii neměli. Tak tady jsme viděli jednu z těch vstupních bran právě do Národního parku Brabantský les a právě tímhle velmi atraktivním místem teď projíždí ta 5, kterou teď velmi aktivně táhne hlavně Němka Romy Kasperová, dokonce teď s drobným náskokem před Australankou Nicole Freinovou. Paladinová, ta se už dlouho drží vzadu. Uvidíme, jak to pojmou Nizozemky, jestli tady vůbec půjde o nějakou týmovou strategii nebo národní strategii, ale jestli platí, že tahle 5 má už přes 2,5 minuty, tak se potvrzuje to, co jsem říkal, že i ta početní převáha proti tak silné dvojce, která je vepředu, asi bude málo. Dá se, že Nizozemky tady prostě věří ve sprinterské schopnosti Marianne Vossové. Petersová se teď krátce ohlédla na svoji reprezentační kolegyni Lorenu Vípsovou. To je jeden z mála titulů, který ještě v nizozemské cyklistice ženské chybí. Znamená tedy titul mistryně světa na grevlu. Tedy bronzová Demi Volleringová v tom prvním šampionátu předloni ve Venetu byla nejlepší z tulipánů 10. Richanne Markusová. Uvidíme, jestli Soraya Paladinová dokáže navázat na ty medailové úspěchy svých krajanek Jary Teokyové a Sylvie Persikové. Itálie je jediná země, která měla v ženské kategorii své zastoupení na stupních vítězů v obou 2 ročnících. Tak tady už ta pasáž hodně připomínala cyklokros, tam bylo hodně kvalitní bahínko. Je vidět, že i v téhle oblasti přednedávnem sprchlo, ale dnes tedy naprosté azúro. A opravdu zdá se, že se nám ten boj o 3. světový titul na grevlech zužuje pouze mezi 2 jména, tedy Marianne Vossovou a Lotte Kopeckou. Už mají za sebou i mezičas na 104. kilometru. Takže už se pomaličku dostanou na těch posledních 30 a skupina se nám na ten bod teprve blíží, takže opravdu odstup se raketově ještě zvýšil oproti tomu nájezdu na cílový okruh v Lovani. A znovu se potvrzuje, jak těžké to mají specialistky na gravel, právě když na mistrovství světa přijedou ty největší hvězdy světového pelotonu silničářského. Tím spíš, že ten dnešní profil opravdu spíš připomíná ty jarní jednorázovky, které se v Belgii jezdí, než klasické gravelové akce, jak je známe právě ať už z těch severoamerických sérií, anebo právě z toho seriálu pod hlavičkou UCI. Tak Kopecká s Vossovou už jsou na posledních 30 kilometrech. Zatím ten závod zvládají v rychlostním průměru 33,8. Tak zkuste si to na takovémhle profilu, kdy chvilku jedete po štěrku, chvilku po louce, bahně, potom chvilku po asfaltu. To opravdu už téměř 3 minuty podle posledního měření. Za malou chvíli se nám asi už i v grafice ukáže, že ten odstup je více než 2,55.
Tak čistě teoreticky si říkám, že v těchto úsecích by měla mít výhodu Marianne Vosová. Ta přeci jenom toho ve své kariéře v crossu a na horských kolech najezdila mnohem víc než Lotte Kopecká. Ta je zvyklá, řekněme, na ty hladší podklady, ať už na velodromech nebo na silnici. Ale tohle je opravdu profil spíš připomínající ty jarní velké jednorázovky a na nich samozřejmě Lotte také září a patří mezi absolutní světovou špičku. Majitelka 48 profesionálních vítězství. Stačí připomenout, že dvakrát vyhrála Flandry v loni a o rok předtím. Dvakrát Strade Bianche, tedy závod, který je také typický těmi takzvanými bílými cestami. Vyhrála Omloop Het Nieuwsblad v loňském roce, letos tedy Paříž-Roubaix. Takže dlažební kostky také nedělají problém. Myslím si, že všechny rizí bikerky se jenom modlí, aby se Lotte nevrhla i do tohoto světa, protože by měli problém. Loni Lotte dokonce získala velmi prestižní cenu nejlepší sportovkyně Belgie právě po tom svém titulu v Glasgow, kde navíc už předtím na velodromu vybojovala světové zlato, také v bodovačce a ve velmi atraktivní vylučovačce. Myslím si, že letos má dobře našlápnuto k obhajobě této ceny, tedy v té obrovské konkurenci stát se nejlepší sportovkyní své země. Tak tady jde s drobným náskokem na Vosovou, ale to absolutně nic neznamená. 28,5 kilometru do cíle. Tyhle dvě v datu narození dělí více než 8,5 roku. Lotte Kopecky není žádným nováčkem, ale při té zkušenosti Vosové opravdu bledne životopis téměř všech jejich soupeřek. Stačí říct, že to je už 18 let, co se poprvé stala mistryní světa na silnici. Opravdu neuvěřitelně konzistentní kariéra rodačky z Hertogenbosche, která se v příštím roce tedy v jedněch barvách potká zase po letech, protože už dřív spolu působili v Rabobanku s letošní olympijskou šampionkou mezi bikerkami, tedy Pauline Ferrand-Prévotovou, která si nakonec svůj start tady v okolí Lovaně rozmyslela. Tak na tom mezičase po 104 kilometrech zatím máme hodnoceno 630 cyklistek. Projela tam už třeba Australánka Sarah Gigantová, také jsme ji viděli minulý týden na mistrovství světa na silnici. Talita de Jongová, bývalá mistryně světa v cyklokrosu, Lucemburčanka Marie Schreiberová, nebo Dánka Emma Norsgaardová. Ta jede společně s Lauren Stephensovou v té skupině, která má už teď dokonce 6 minut na vedoucí duo. Tohle je opravdu demonstrace všestrannosti a síly téhle belgicko-nizozemské dvojice. Samozřejmě kostky také nemůžou chybět, když jsme ve Flandrech. Jak můžete vidět, tohle jsou kostky výrazně hladší než při těch jarních klasikách. Tak zatím ta situace trošku připomíná historicky první světový šampionát předloni v mužské kategorii. Tam totiž nějaké 3/4 závodu strávili spolu vepředu Gianni Vermeersch, pozdější vítěz, a velezkušený Ital Daniele Os. Vermeersch se Osovi vzdálil až v závěru. Vidíme, jakou strategii zvolí ta dvojka, která se dobře zná, která často spolu soupeří právě v dojezdech malé skupinky. Obě dvě jsou výborné ve sprintu. Lotte Kopecky to ostatně před týdnem potvrdila v Curychu, v závodě, kde už několikrát se zdálo, že je mimo hru, ale vrátila se a přesprintovala Chloe Deigertovou a Italku Elizu Longovou. Takže k tomu titulu došla výrazně jinou cestou než v loni v Glasgow, kde vyšel ten jeden z jejich drtivých nástupů v krátkém prudkém stoupání vlastně v centru skotské metropole. Tady se nám zase tahle pětka hodně natáhla. Puk Petersová teď vepředu. Za ní Romy Kasperová, na třetí pozici Lorena Vípsová a potom tam máme Soraju Paladinovou. Ty potom doplňuje Australanka Nicole Freinová.
Jediná zástupkyně mimo evropské země vlastně v té hře o medaily. Na posledním měření totiž Femke de Vriesová, jedna z těch specialistek na gravelové závody, jela solo za nimi, ovšem více než 2 minuty. Takže to už je hodně výrazný odstup. Opravdu jela solo, protože za ní potom další 3/4 minutu byla Marte Trujenová, Belgičanka. Lucinda Brandová uzavírala první desítku ve skupině s Kristy Majerisovou, Elenou Čekýniovou, další univerzálkou, která je schopná skvěle jezdit na silnici i na dráze. Jinak dlouholetá partnerka Eli Vivianiho. Letos získal olympijskou medaili v bodovačce dvojic v Paříži. Je tam s nimi Shirin van Anrooyová, tedy jinak kolegyně Lucindy Brandové ve stejném profi týmu celou sezónu. A zmiňovaná mistryně světa do 23 let v loni v Hoogerheide, kde stála na stupních vítězů s Zoe Baxterovou a Kristýnou Zemanovou. Ta Kristýna na posledním měření, tak tam ji ještě vlastně nemáme, to je ještě její výkon z toho předchozího po necelých 100 kilometrech. Tam připomínám, že byla na 68. místě. Tak zatímco tu druhou skupinu tedy vede celková vítězka posledního světového poháru v krosu, Puk Pietersová. Klasifikaci skončila hned za svou krajankou Ceylin Alvarádovou, tak se tam ta dvojička stále střídá, stále se drží pohromadě samozřejmě. Při jejich kvalitách těžko počítat o tom, že by jedna z nich měla odpadnout nějak daleko od cíle. Tam to spíš bude o nějakých nástupech. Tady začíná být v problémech Nicole Freinová. Řekněme nejméně známé jméno z té pětice, která jede. No, tady to hodně bolí Australanku, tady možná se loučí s tou skupinou. 32letá závodnice z Austrálie, mistryně své země v silničním závodě předloni, ale opravdu více se tady počítalo s Tiffany Cromwellovou. To měla být jasná australská jednička. Jsem říkal, doplňují další známá jména, třeba Sarah Gigantová. Velmi silnou skupinu tady Austrálie nasadila. Neve Bradburyová, už jsem zmiňoval, stříbrná mezi 23kářkami minulý týden v Curychu. Tak teď se musí hodně kousnout Nicole Freinová. Víte, ty na první pohled silnější pláště, které se samozřejmě na kolech používají v těchto závodech, kde opravdu je to kombinace nejrůznějších povrchů. Dokonce Marianne Fossová, kterou máme vepředu, a možná nám to některý detailní záběr ukáže, dnes tady používá novinku, která zatím tolik nebyla vidět ve světovém pelotonu. A to jsou vlastně samodopouštěcí ventily na jejím pneumatikách. To znamená, je to systém, který je schopen vlastně určovat a měnit tlak v pneumatice v průběhu závodu a v případě problému vlastně automaticky dopustit a doplnit ten tlak, což samozřejmě speciálně na gravelech nebo na těch jarních jednorázovkách, samozřejmě v závodech v krosu nebo na horských kolech může být velmi užitečná věc. My to samozřejmě při té rychlosti, kterou Marianne jede, těžko uvidíme. Tam se opravdu ta kola míhají pod tělem téhle stále závodnící nizozemské legendy. No a tu si ještě vemte, že za 3 týdny se bude konat světový šampionát na dráze, tak uvidíme, jaké tam bude mít plány Lotte Kopecky, ale klidně by mohla zažít měsíc, kdyby byla mistryní světa ve 3 odvětvích. Věc, kterou v minulosti dokázala třeba Pauline Ferrand-Prévotová. Dokonce v jednom roce patřil titul na silnici, v krosu a také mezi bikerkami. Letošní mistrovství světa se koná v dánském Ballerupu, tedy na předměstí Kodaně. Vidíme
jaké plány tam bude mít Lotte Kopecky. Asi by se nikdo nedivil, pokud by mistrovství světa vynechala, protože už má za sebou opravdu extrémně náročný rok. Takže je otázka, jestli uvidíme na velodromu, na který má česká cyklistika velmi příjemné vzpomínky před 14 lety. Tam bronz v bodovačce vybojoval Milan Kadlec, současný tedy reprezentační trenér našich dráhařů vytrvalců. No a bohužel pro Austrálii možná i jejich poslední karta na medaili vypadla ze hry. Tady už i podle grafiky máme pouze čtveřici a podívejte se, jak ta ztráta narůstá. Dá se to být až neuvěřitelné. Rozhodně se nedá říct, že by tahle čtyřka si vyrazila na sobotní výlet brabantským lesem, ale přesto tyhle dvě v uvozovkách motorky vepředu jim stále ujíždějí. Tak myslím, že bude dost času na taktiku v závěru, na ohlížení se. Možná to bude opravdu jak sprint na dráze mezi Kopeckou a Fosovou a je to zvláštní tohle tvrdě 23,5 km před cílem, ale ten jejich náskok je obrovský. To je už opravdu jenom velký technický problém, by je mohl vyřadit ze hry o zlato. Tak znovu se díváme na tu hustě zalesněnou oblast jižně pod Lovaní, tedy oblast Národního parku Brabantský les. Oblast, která samozřejmě patří do té vlámské části Belgie. Provincie, po jímž území vedl celý dnešní závod, tedy od startu v Hale, města, které je v blízkosti té jazykové hranice, tedy mezi Flandry a Valonskem. Blízko se nachází provincie Hainaut. Ostatně i blízká města jako Braine-l'Alleud nebo Braine-le-Château nám naznačují, že Hale opravdu je na té hranici měst, kde se hovoří ať už vlámsky nebo francouzsky. Tak obvyklý obrázek zase na téhle rovince využila Lotte té příležitosti, aby trošku ulevila svým celý rok těžce zkoušeným zádům. Znovu se tady dostává před Marianne. No a tady s drobným náskokem. Teď Petersová opravdu vypadá nejsilnější z téhle skupiny, na těch delších rovinkách vždycky trošku poodjede svým kolegyním z té stíhací skupiny, ovšem tady o stíhačce opravdu nelze hovořit. Tohle je spíš skupina smířená s bojem o bronz. Pro Německo by jakákoliv medaile byla první v historii světových šampionátů. Zatím v součtu ženských i mužských závodů 8 zemí má medaily. Nejvíce 3 Itálie, ale na titul zatím čekají. Když se Romy Kasperová ohlížela, no tak Vípsová, i když se na grevlech zase tolik nejezdí týmově, tak asi těžko bude sama jen tak stíhat Petersovou, která jede tedy ve stejných barvách. Soraya Paladinová ta v podstatě celý čas tráví takhle na konci. Tady se jede opravdu stále ostře a myslím, že za chvíli uvidíme ještě větší ten náskok, který má Kopecká s Fosovou. To možná stylové, že právě tohle odvětví má svůj světový šampionát jako poslední, pokud pomineme tedy sálovou cyklistiku, ale samozřejmě se silnicí a grevlem nikdo nekombinuje, protože tohle je opravdu přehlídka těch hvězd celého roku, ať už na silnici, v terénech, ať už v cyklokrosu nebo na horských kolech a v některých případech samozřejmě i hvězd dráhové cyklistiky. Takže dvě závodnice, které si poprvé řekly, že si zpestří sezónu startem na mistrovství světa na grevlech a hned tedy na hlavu porážejí všechny své konkurentky. Belgie má zatím 2 medaile v historii světových šampionátů, ale
Obě dvě byly v závodech mužů a postarali se o ně shodou okolností jmenovci. Ten první mistrovství světa předloni to byl zmiňovaný Gianni Vermeersch, jinak také vynikající krosař. No a v loni také v Itálii dojel na druhém místě Florian Vermeersch, muž, který 2 roky předtím bojoval dokonce o vítězství na slavném Roubaix. Nestačil pouze na Sonnyho Colbrelliho. Teď se tedy zřejmě veze první belgická medaile také mezi ženami na domácím šampionátu, kde se tedy loni uskutečnil evropský šampionát. Bylo to trošku paradoxní, protože první do cíle dojela Australanka Tiffany Cromwellová. Tam tehdy mohli startovat i závodníci mimo Evropu, takže ten titul nakonec patřil druhé v cíli Loreně Vípsové. Tu teď sledujeme tedy v té čtveřici, která bojuje, vypadá to o bronzovou medaili, vypadla z ní před malou chvílí Nicole Freinová. Jinak na předchozím mezičase po 104 kilometrech Kristýna Zemanová 62. Takže stále se pohybuje v té 7. desítce, historicky první účastnice světového šampionátu. A že by útok Marianne Vosové více než 20 kilometrů před cílem a poprvé vidíme, že se dostává Kopecká lehce do problému, ale vidíte, že si to docvakla bez nějakých větších komplikací, ale možná to byl takový první pokus, kde se snažila Vosová otestovat to, jak je na tom aktuální mistryně světa na silnici. Už jsem zmiňoval, z terény má přeci jenom Vosová mnohem bohatější zkušenosti. Tak Lotte teď přebírá první figuru. To bych chtěla ukázat, že ten útok zcela bez problémů pokryla. A do posledních 20 kilometrů tedy tyhle dvě cyklistické hvězdy jdou stále bok po boku. V začátku června čeká Marianne Vosová na další vítězství, co ovládla závod kolem Katalánska, tam si připsala i jednu vítěznou etapu. Celkově má letos 7 vítězství. Jestli vám občas při sledování mužských silničářských závodů přijdou úžasná čísla třeba počtu vítězství Marka Cavendishe, tedy muže, který se letos už definitivně stal nejúspěšnějším spurtérem všech dob a který má oficiálně 165 profi vítězství, tak vězte, že Marianne Vosová jich má 255. Opravdu neuvěřitelné číslo výher, které nazbírala v té své dlouhatánské kariéře. Jako oficiálně její první profesionální vítězství je 5. etapa českého Grácia Orlové z dubna 2006. Tedy z doby, kdy Lotě bylo 10 let. No tak těm 8 titulům z krosu, 3 mezi elitou na silnici, může Marianne do té své opravdu obdivuhodné sbírky přidat další. A to samozřejmě musíme k tomu přidat ještě tituly, které má z dráhařských světových šampionátů. Závodnice, která to krátce zkoušela i mezi bikerkami, ale tam se zase tak dlouho nezdržela. Na dráze je mistryní světa v bodovačce z roku 2008 z Manchesteru, tedy ze sezóny, kdy se stala i olympijskou šampionkou v Pekingu, no a o 3 roky později potom vyhrála scratch doma v Apeldoornu. Tedy disciplínu, ve které máme historicky první mistryni světa, tedy Ladu Kozlíkovou.
No, bude určitě velmi zajímavé příští sezóně sledovat českou reprezentantku a letošní olympioničku Julii Kopeckou, jak bude jezdit v jedněch barvách, třeba v těch velkých jednorázovkách Zlote Kopeckou a bude samozřejmě tam plnit hlavně tu podpůrnou roli, ale uvidíme, třeba do budoucna také dostane šanci na vlastní velké výsledky právě v největším ženském týmu SD Works. Tak zdá se, že tahle skupina už je definitivně bez Australanky Nicole Freinové. A za malou chvíli nabrala 3/4minutovou ztrátu na posledním mezičase po více než 112 kilometrech závodu. Takže ženy už opravdu v tvrdé dřině jsou téměř 3,5 hodiny. Počínání Paladinové je zcela zřejmé, na co čeká. Tedy věří v to, že uspěje v závěrečném sprintu, anebo se pokusí překvapit své soupeřky dále od cíle v boji o bronz. A opravdu na tom tempu téhle skupiny se podílí jednoznačně nejméně. Tak nějaké 3 kilometry zpátky jsme viděli první pokus, první útok Marianne Fossové. Tak v centru Paříže dokázala na konci července Lotte přesprintovat. Ukázala, že stále je i v 37 letech neobyčejně rychlá. Tak tady znovu místa, kde je samozřejmě velké nebezpečí defektu. Ale zatím se naštěstí téhle dvojici podobné problémy vyhýbají, alespoň v té pasáži, kterou sledujeme živě. Zdá, že po 3 letech si zase v Lovani Marianne Fossová zasprintuje o duhový trikot. Tentokrát ovšem nikoliv na silnici. A nebude to ve větší skupině, jako právě na tom zmiňovaném světovém šampionátu. Se do toho sportu zapojili i Polka nevědomá, Maďarka Kaťa Blanka-Vášová, která také na poslední chvíli se odhlásila z dnešního závodu. Českou šampionku nejenom na gravelech, ale 3krát v řadě už také v krosu Kristýnu Zemanovou zatím nemáme na mezičase po 112 kilometrech. Tahle dvojice už má za sebou i to další srovnání, tedy na 119. Dostávají se tedy opravdu do posledních 15 kilometrů. Vidíte, jak atraktivními místy se projíždí tenhle sjezd vlastně v tomhle údolíčku hluboko v Brabantském lese. Lotte Kopecky s Marianne Fossovou. Poslední 2 cyklistky, které dokázaly na světovém šampionátu na silnici vyhrát 2 roky po sobě. Marianne Fossová minulý týden v Curychu 8. Dlouho tam byla v té skupině úplně vepředu. Belgičankou Justine Gekírovou.
svojí krajinkou Richane Markusovou. Dojela do cíle s odstupem minuty a 6 sekund na vítěznou Lotte Kopeckou. Tak na tom srovnání času nějakých 22 km před cílem byla za osamělou Nikou Frejnovou s odstupem necelých 2 minut Richane Markusová. Další závodnice, která byla minulý týden ve Švýcarsku v top 10. Italka Elena Čekýniová a Lucemburčanka Kristin Majerisová. V té skupině s nimi byly i třeba Němka Maria Rosa Klözerová, Belgičanka Marte Trujenová nebo Lucinda Brandová, bývalá mistryně světa v cyklokrosu. Tak brzy po startu dnes, tedy po té, co cyklistky vyrazily z města Halle, 30 000 sídla západně od Bruselu, se projíždělo také přes vlastně jedno z nejslavnějších belgických míst, tedy přes Waterloo, ale pro tuhle dvojici to tedy rozhodně dnes žádné fiasko nebude, protože ta naopak potvrzuje svoji absolutní dominanci a všestrannost. 37letá Marianne Vosová a proti ní tedy 28letá domácí favoritka Lotte Kopecky 10. listopadu oslaví 29. To je tedy celkem 14 vítězství. By se mohla vyrovnat Demi Folleringové, své kolegyně právě z týmu SD Works. Ostatně první 3 závodnice v téhle tabulce jsou zároveň klubovými kolegyněmi, včetně tedy Loreny Vípsové, ale zřejmě tohle vítězství těžko počítat mezi ty profy na silnici. Tak stále na 112,5 kilometru poslední hodnocenou závodnicí trojnásobná mistryně světa v krosu, domácí Sanne Kantová, která mimochodem loni hodně také pomohla Lotě k tomu prvnímu silničářskému titulu v Glasgow, kde byla členkou belgické sestavy. Odstupy už jsou velmi výrazné. Teď tam naskočila jako 60. Britka Ruth Estliová, která jede 2 3/4 minuty právě za Kantovou. No a Soraya Paladinová. Tak asi to nebylo jenom o taktice, ale také o silách, proč stále vlála na konci té skupiny. Takých 15 kilometrů zpátky z ní tedy vypadla Australanka Frejnová a teď to potkalo také Italku. Tak hrozí, že poprvé Itálie bude v ženské kategorii bez medaile. První světový šampionát předloni v Itálii svědčil hlavně bikerkám. První Pauline Ferrand-Prévotová, která v té době se věnovala hlavně této disciplíně, druhá Švýcarka Zina Frajová a třetí Chiara Teokiová. Vlastně z těch men, které opravdu hodně jezdí na silnici, byla nejlepší až 6. Tiffany Cromwellová, Australanka, která dnes ovšem o ty nejvyšší příčky nebojuje.
Na posledním mezičase 40. Kristýna byla 22 km od cíle na 61. místě. Na Britku Ashleyovou ztrácí necelou minutu. Tady je to stále souboj dvojice závodnic. Ta dominance týmu SD Works v letošním ženském kalendáři silničních závodů byla opravdu ještě výraznější než v tom mužském týmu kolem Tadeje Pogačara. 57 vítězství. Na druhém místě právě tým, který reprezentuje Marianne Vossová, tedy Visma Lease Bike, 17. Takže opravdu většinu těch top výher pozbírali závodnice SD Works. No a vidíme ten problém, který tam má s počítačem Marianne Vossová. Z toho detailu jste viděli, doslova tam visel dolů, což samozřejmě pro ní teď je nepříjemnost. Tak na nedávném mistrovství světa v Curychu objel celou vítěznou časovku Remco Evenepoel bez fungujícího cyklokomputeru. Z tohoto záběru to vypadá zase v pořádku. No a tady tedy Romy Kasperová proti dvěma Nizozemkám, Loreně Wiepsové a Puk Pietersové. Puk Pietersová se tedy může pokusit o to, aby měla medaili i ze 4. světového šampionátu letos. Bronzová v krosu, vítězná mezi bikerkami, vítězná mezi 23kářkami na silnici a teď zase ukazuje, jakým fenoménem je opravdu nová Marianne Vossová. 22letá cyklistka z Amersfoortu, která má v týmu Phoenix Deceuninck smlouvu ještě na další 3 roky, je tam jasnou jedničkou. Nejlepší mladá závodnice letošní Tour de France. V táboře na mistrovství světa nestačila pouze na své krajánky Fem van Empelovou a Lucindu Brandovou. Tam Nizozemky brali první 4 místa. No a tady jsou 3 v top 5. Takže opravdu ta výkonnost těchto závodnic je na takové úrovni, že v jakékoliv disciplíně patří mezi nejlepší. V srpnu se Puk dočkala svého prvního profi vítězství na silnici, vyhrála 4. etapu Tour de France, která zavedla peloton do Belgie, tedy do dějiště aktuálního mistrovství světa na grevlu z Falkenburgu do Liège a v místě spojeném s nejstarší klasikou vůbec světové cyklistiky zvítězila před Demi Folleringovou a Kateřinou Něvědomou. O zlato ovšem teď bojuje jiná Nizozemka, ta vůbec nejzkušenější, Marianne Vossová, zatímco, a to je možná překvapení, tady odjíždí Lorena Wiepsová. Tak jak vypadala Pietersová jasně nejsilnější, tak Lorena Wiepsová, která při tom nájezdu na cílový okruh kolem Lovaně byla dojetá, se teď vzdaluje. Závodnice, která nemusí za každou cenu vymýšlet nějakou taktiku, protože ví, že je prostě nejrychlejší z téhle trojice, ale samozřejmě ten sprint v takhle specifické disciplíně může být hodně těžko odhadnutelný. Každopádně teď jakoby s každým šlápnutím se nejúspěšnější silničářka letošní sezóny vzdalovala své krajance Pietersové a také Němce Romy Kasperové. Tady máme ten moment, kdy v takovém táhlém stoupání zabrala. Takže by tady vyloženě odpojila potom Pietersová Kasperovou. Romy Kasperová je pouze o rok mladší než Marianne Vossová, takže také velká zkušenost téhle německé závodnice z Lausicu. No a Lorena Wiepsová s náskokem a teď si to bude muset dotahovat Kasperová. Teď je v hodně těžké pozici. Nizozemky samozřejmě nechtějí 1, ale 2 medaile. Němka naopak bude bojovat o první cenný kov pro svou zemi v historii tohoto světového šampionátu, který ovšem oficiálně píše teprve svůj 3. ročník.
A do posledních 10 kilometrů se nám dostává Marianne Vossová a Lotte Kopecky. Tak od loňského mistrovství světa v Glasgow to srovnání Lotte Kopecky a Marianne Vos je 4-6, tedy závody, kde se potkali společně na silnici. Není to samozřejmě přehled vítězství, ale lepšího výsledku, než měla soupeřka. A mimochodem ve všech těch případech, kdy byla Kopecky lepší, byla zároveň vítězkou. Loni na mistrovství světa, letos na Strade Bianche Paříž-Roubaix a před týdnem v Curychu. To Marianne byla lepší na Omloop Het Nieuwsblad, Dvarsdorf-Flanderen, na Ronde, na Amstel Gold Race, Liège-Bastogne-Liège a na olympijském závodě, kde právě Lotte přesprintovala v samotném závěru na Trocaderu. No a Romy Kasperová si to dotáhla, ale může klidně očekávat brzký nástup po Petersové. Když se teď možná Nizozemky pokusí roznastupovat Romy Kasperovou. Tohle je opravdu souboj generací. Zmiňoval Puk Petersová, ročník 2002. Romy Kasperová o 14 let starší. Tak pomaličku se zase ta nejlepší dvojice bude blížit do centra Lovaně, tohoto 100 000 města, hlavního sídla vlámského Brabantska, univerzitního centra, zároveň sídla výzkumného centra IMEC, významnějších vědeckých institucí v celém Beneluxu. Se musí připomínat, že stejně jako každé větší belgické město, také významné centrum pivovarnictví. No a od roku 1982 se v samotném centru Lovaně, tedy tohoto dějiště světového šampionátu před 3 lety na silnici, má také významný hudební festival, který má tedy už svou tradici více než 40 let, kdy tady zahrála taková jména jako The Kings, The Trogs, Ringo Starr, Status Quo, Joe Cocker nebo Primal Scream. Populární kulturní akce právě v téhle oblasti. Jak v roce 1831 byla Lovaň také centrem významné bitvy, která byla vlastně součástí takzvané 10denní války během belgické revoluce za nezávislost. Tehdy to byla bitva mimo jiné mezi nizozemskými jednotkami a právě domácími rebely. Tak trošku s nadsázkou můžeme říci, že teď tady máme další belgicko-nizozemský souboj, ale naštěstí pouze sportovní. Které dalo belgickému sportu takové hvězdy jako Kim Hevertovou, atletku, která má zlato se štafetou na 4x100 metrů z olympiády v Pekingu. A nebo dřívější světovou jedničku ve čtyře v tenisu Alice Mertensovou. Jak zítra tady v mužské kategorii bude mezi favority patřit místní rodák Jasper Stuyven, který tu před 3 lety na mistrovství světa na silnici v podstatě před svým rodným domem zažil hodně hořkosladký příběh. Tehdy skvěle nahradil předpokládanou nizozemskou jedničku Mathieu van der Poela, ale skončil na tom nejméně populárním místě, tedy na 4. Dnes medaile pro Belgii je v podstatě jistá a je otázka, jestli to bude zlato nebo stříbro.
Tady už je to příprava na bitvu o bronz a uvidíme, jestli bude rozhodnutá ze sprintu trojice anebo nějakým nástupem. Už před malou chvíli jeden předvedla ze 402 majitelka letošních 19 profi vítězství Lorena Vípsová. Nevím, jestli se k ní brzo přidá také Puk Pietersová, protože pro Němku je to teď velmi těžká pozice. Předloni nebylo Německo daleko od medaile, tam dojela čtvrtá Jade Trefajzenová, jedna ze specialistek právě na gravelové závody. No a teď se tedy od jeho západu vrací i ta trojka do Lovaně. Víte, ale že potom ještě čeká průjezd právě tím národním parkem, tedy Brabantským lesem. Krásná kombinace opravdu, řekněme, těch městských, předměstských částí a přírodních uzoučkých stezek. Tohle opravdu je ryzí cyklistika, která připomíná to, kdy si amatér vyrazí na švih a projede se parkem, městem, přes les nebo přes širší silnice. Přesně tohle je kombinace, kterou nabízí i okruh okolí Lovaně. Tak viděli jsme tam Lorenu Vípsovou, jak si utahovala ty přesky na svých tretrách. Tady máme nejlepší sprinterku současného světového pelotonu. Jejich letošních 19 vítězství je rozloženo už od února, kdy vyhrála hned první etapu UAE Tour. Tam mimochodem o 24 hodin později přidala další triumf až do poloviny září, kdy se stala mistryní Evropy doma v Hasseltu. Že tohle je další významná cyklistická akce, která se koná jedné z baš světové cyklistiky, tedy v Belgii. No a k těm dvěma medailím jmenovců Frmeršových, Gianniho a Floriana, tedy za malou chvíli přidá další Lotte Kopecky, současná největší belgická cyklistická ženská hvězda, která opravdu může za malou chvíli stvrdit ten svůj statut obrovské univerzálky. Poprvé jede velkou akci na gravelu a bude bojovat o zlato. 5,5 kilometru do cíle, ale má velmi těžkou soupeřku. Těžko by si mohla představit náročnější rivalku s většími zkušenostmi a zároveň se stále výborným spurtem. Znovu připomínám letošní dojezd největší nizozemské jednorázovky Amstel Gold Race a školení, které tam dala Marianne Vosová své krajance Loreně Vípsové. Přitom historicky ve své kariéře na sprinty nemá moc dobré zkušenosti. Ve spoustě těch sportů právě přišla o to, aby měla těch světových titulů na silnici víc. Byly to hlavně Italky, které ji pravidelně porážely na světových šampionátech. Neuvěřitelných 5 stříbrných medailí v řadě Marianne Vosové. Pokud se stávala světovou šampionkou, bylo to po nástupu mnohem dříve od cíle, ať už ve Falkenburgu, anebo rok poté ve Florencii, tedy to už je 11 let zpátky. Ale ten poslední velký duel, které tyhle dvě hvězdy svedly, ten dopadl lépe pro tu starší. Tedy letos v červenci v Paříži boj o olympijské stříbro. Za malou chvíli tedy budeme znát následovnici Pauline Ferrand-Prévotové a Kateřiny Nevědomé. Dvou hvězd, které i letos tady měly startovat, ale nakonec svoji účast na poslední chvíli vzdali. Deset kilometrů před cílem byla situace za teď už vlastně pouze trojicí Kasperová společně s Pietersovou. S nimi tam potom ještě jede samozřejmě Lorena Vípsová. Tam teď z toho mezičasu vypadla.
Na dalších pozicích potom byla další Nizozemka Riechane Markusová. Ta jela za osamělou Soreu Paladinovou, Italkou, která také byla dlouho součástí té druhé skupiny. Stále se v top 10 drží také Femke Markusová, tedy mladší sestra Riechane, Emma Norsgordová z Dánska a Lucemburčanka Kristin Majrisová. Tak hodně času strávili spolu tyhle dvě závodnice v rámci dnešního 3. světového šampionátu na grevlech. Dlouho byly vlastně partnerkami v tom smyslu, že se snažili vypracovat si co největší náskok, ale teď se z nich stávají soupeřky, které budou bojovat o duhový trikot. V Valém sídle brabantských vévodů, rodišti Marie Brabantské, manželky francouzského krále Filipa III. Se bude bojovat tedy o korunu nejlepší, můžeme říci, nejvšestrannější cyklistky, protože o tom jsou hlavně grevlové závody. S číslem 401 Lotte Kopecky při své premiéře na velké grevlové akci a za ní na mistrovství světa rovněž debutující Marianne Vosová. V poslední sezóně i kvůli zdravotním problémům výrazně omezila počet svých krosových závodů. Nestartovala ani na mistrovství světa v Táboře, na domácí mistránku byla 10. Její poslední start v terénu byl 22. ledna v Benidormu, tedy na tom světovém poháru, který se koná příhodně v místech, kde v tu dobu mají své kempy před sezónou velké silničářské týmy, právě na pobřeží Costa Blanca. Silnici potom Marianne naskočila, to hned velmi úspěšně na závodě kolem Valencie. 2 druhá místa v etapách, potom už přišel triumf na Omloop Het Nieuwsblad či na Dwarsdorf-Flanderen. Takže další velmi povedené jaro pro Marianne. V podstatě v žádné z těch velkých jednorázovek nechyběla v top 10. Včetně Strade Bianche nebo Liège-Bastogne-Liège. Tak, tady v tuto chvíli všechno pohromadě. Nebylo to tak pořád. Hlavně po tom nástupu v jednom z táhlých stoupání, které předvedla Lorena Vípsová. Takže opravdu v obou těch 2 skupinách máme závodnice s výborným finišem. Ty 2, které máme vepředu, to přednedávnem potvrdili, ať už na olympiádě nebo na mistrovství světa. Další z nesčetného množství spurtů, malé skupiny či dvojice, které ve své kariéře musela předvést Marianne Vosová. Jsem zmiňoval předloni. Právě za podobné situace dosáhla na svůj 8. titul v krosu ve Fayetteville, kde v závěru udolala krajanku Lucindu Brandovou. To svedly 3 přímé souboje na Omloop Het Nieuwsblad. Vyhrála právě Marianne před Lotte Kopeckou, na Dwarsdorf-Flanderen také. Na Flandrech to byl boj pouze o 4. místo a ten poslední tedy v Paříži na olympijských hrách. Tam to byl boj o stříbro. Tady se bojuje o duhový trikot. Lotte Kopecky tedy během týdne může mít další a Marianne Vosová útočí 1600 metrů před cílem v tomhle těžkém stoupání po kostkách, které už přivádí závodnice do centralovaně. A Lotte se teď musí hodně kousnout a vypadá to, že to zvládá. Tady nemohla nechat Marianne na tom horizontu náskok, protože potom už by jenom těžko dotahovala.
Tady bylo klíčové, aby právě nakonec té dlážděné sekce dojela v kontaktu s Marianne. Další průjezd místním městským parkem. Tak to byl už druhý pokus od Marianne, který jsme viděli. Ten první přišel už nějakých 20 kilometrů před cílem. Těžko říct, jestli si dnes tolik nevěří na přímý souboj z Lotte jako na olympiádě v Paříži. Za malou chvíli se už tedy tahle dvojice fenomenálních sportovkyň dostane na cílovou třídu Bonge-Notenlan. Se nachází v severovýchodní části, centralovaně. Poslední kilometr. Tak, jak dopadne tenhle souboj. Marianne si teď hlídá tu pozici. Samozřejmě nutí teď Lotte k tomu otáčení se přes rameno. Tady se díváme tedy na cílový prostor. A v blízkosti tedy místní radnice a Arenberského zámku. Je tu souboj tedy o historicky třetí titul světové šampionky na grevlu. Lotte Kopecky stále drží tu první pozici. Za zády si veze Marianne Fossovou. Tak teď už hezky za spodky to chytla také Lotte. Stále je ale v té nevýhodnější pozici. Stále má Marianne za sebou a musí očekávat tvrdý útok. Fossová stále vypadá naprosto v klidu, soustředěná. Tady opravdu těžko odhadovat. Tohle jsou dvě velké hvězdy s výborným finišem. A tak, jak se na začátku roku potkali na omloop Het Nieuwsblad, teď tedy v boji o duhový trikot na světovém šampionátu. A Marianne Fossová za to vzala. Bude mít Lotte Kopecky odpověď. Marianne Fossová stále vypadá, to vylepšuje svoji výhodu, ale teď si ji nasaje. Lotte Kopecky ne, už nemá sílu. A Marianne Fossová k té své neuvěřitelné sbírce úspěchů a světových titulů na dráze, v krosu a na silnici přidává v 37 letech také titul na grevlu. Je to naprosto stylové, že mezi vítězkami této disciplíny máme možná i nejvšestrannější cyklistku všech dob, Marianne Fossovou. Byla to velká hra nervů v závěru. Viděli jste ten její nástup nějakých 250 metrů před cílem. Lotte to ještě zkusila, ale znovu připomínám, i po té dlouhatánské kariéře Marianne má stále vynikající finiše. A gratulace od dalších členek nizozemského týmu. Lotte Kopecky tedy týden po obhajobě světového titulu na silnici v Curychu, tentokrát zklamaná. A tady útočí dvě Nizozemky. Puk Pietersová s Lorenou Wiepsovou. A obávám se, že Romy Kasperová na tohle nebude mít odpověď. A Lorena Wiepsová i s náskokem před svou kránkou Puk Pietersovou nechce čekat na tu svoji silnou disciplínu, tedy spurt. A vypadá to, že si dojede pro bronz. Tady už se to bude těžko stahovat. Tady Nizozemky sportovně doslova zlikvidovaly naděje Romy Kasperové. Takže na Oudemarkt v centru města, v téhle oblasti plné kaváren, restaurací, galerií a obchůdků s takzvanou sochou de Comme Madame. Domácí Lotte Kopecky, ale
Konec. Takže žádné velké zklamání z její tváře není čitelné. Nechci to nějak snižovat, ale samozřejmě pro ní je tisíckrát důležitější to, že minulý týden obhájila titul na tom nejdůležitějším světovém šampionátu, tedy na silnici. Ale tady ukázala při své premiéře opravdu, jak fenomenálním talentem je a bere tedy stříbrnou medaili. A vidíte, že opravdu ještě to chvilku bude trvat, než do cíle dojede bronzová. Takový náskok měli Marianne Vossová a Lotte Kopecky. Tady máme Puk Pietersovou, před ní by měla být Lorena Wiepsová, jestli se tam ještě něco zásadního nestalo. Je to tak? Ano, teď tam bylo v závěru vidět zadní kolo. Nejlepší spurtérky současnosti, majitelky 19 letošních vítězství. A Nizozemsko tedy dnes bude mít první, třetí a čtvrté místo. Opravdu to připomíná ty poslední světové šampionáty v krosu. A jenom připomínám, že Nizozemsko dokonce mělo první 2 místa i na letošním mistrovství světa v Andoře. Mezi bajkerkami tam Puk Pietersová vyhrála před Anne Terpstrovou. A Německo se bude muset spokojit s 5. místem. Tohle byla další ukázka dominance nizozemské ženské cyklistiky. Ovšem v letošní sezóně je to s jedním černým puntíkem, a to vystoupením na tom nejdůležitějším, tedy na mistrovství světa na silnici, kde tedy poprvé od Richmondu 2015 bylo Nizozemsko bez medaile. Tady si tedy pro bronz dojíždí závodnice, která na podobné trati v loni vybojovala titul evropské šampionky, Lorena Wiepsová, 25letá závodnice z Mietrechtu. Nakonec musí být spokojená s bronzem, protože jí porazily opravdu pouze 2 nedostižné, tedy Marianne Vossová a Lotte Kopecky. Čtvrtá tedy nakonec Puk Pietersová na 5. místě. Potom máme Romy Kasperovou z Německa. Tohle je tedy nejlepší 5 3. světového šampionátu na grevlu. V těch prvních 2 místech nebylo pochyb, opravdu tam šlo jenom o ten taktický boj, samozřejmě boj nervů v samotném závěru. A při pohledu na tuhle architektonickou dominantu lovaně můžeme říci, že tou nejsilnější lokomotivou tedy v závěru byla ta nejzkušenější Marianne Vossová. Opravdu Lotte to vzdala ještě kolik desítek metrů před cílem, už věděla, že prostě na Marianne mít nebude. Tak podle těch posledních měření by na 6. místě solo měla dojet Soraya Paladinová. Tam měla stále minutový náskok na Rejchanem Markusovou. Hodně se propadá Australanka Nicole Freinová, která vlastně ještě nějakých 25 km před cílem mohla dokonce doufat v medaili, ale potom jako první vypadla z té 5, která jela za Vossovou a Kopeckou. A tady, já už ani nevím, kolikátý rozhovor Marianne Vossové v kariéře v pozici vítězky. It's something fairly new, but then it's a world championship, so you try to do your best. And yeah, it was of course nice to be in the front with Lotte, and then you know it's going to be hard as well. Was she the perfect companion for you? Because you know, she always keeps on riding, but she's also fast, of course. Yeah, well, in that case, she's so fast that it's not perfect, but of course, when you're riding with such a class rider, of course, last week she got a world title, so I also knew she's in a good shape, and yeah, it was really great to race together here, especially with those crowds. When we saw the first images, you were already with 2, you and Lotte. What happened before? We were actually quite long with a pretty big group, but then on a harder part, Lotte set a really high pace, and then we were first with the 4 of us, with Lorena Wiebes and also Soraya Paladin. But then with another hard part, we were left with 2. We saw a final attack at the Ramberge.
Weren't you confident in the sprint, or was it just trying a last time? I wasn't confident for the sprints for sure, but of course I also knew that it was hard to escape. So when I saw I wasn't going to make it, I decided to wait. Vragen nog even iets in het Nederlands ook. Hovořila v závěru o tom, že po těch 2 neúspěšných útocích už se prostě smířila s tím, že se rozhodne ve sprintu. Říkala, že ta skupinka, ve které dlouho s nimi byla Lorena Výbesová a Soraya Paladinová, se trhala právě v těch těžkých úsecích, kde se opravdu ukázala ta výkonnost, jak její, tak Lotte. Říkala, že na jednu stranu bylo dobré mít jako parťačku v té vedoucí dvojici tak silnou závodnici, jako je Lotte, ale zároveň zmínila, že to nebylo ideální, protože si uvědomovala i sprinterské schopnosti své soupeřky. No a v úvodu říkala, že na těch předchozích 13 titulů napříč všemi odvětvími rozhodně v tom závodě nemyslela, ale že bylo pro ní skvělé jet v takhle důležité roli hned při své premiéře v nové disciplíně, kterou si vyzkoušela. No a vyzkoušela si ji tak kvalitně, že se nakonec stala vítězkou. Zítra na stejné trase ovšem se 2 cílovými okruhy pojedou muži a tam budeme mít opravdu velkou naději na velký výsledek, protože celkovým vítězem letošní UCI Gravel Series nebyl nikdo jiný než jeden mimochodem z našich cyklistických expertů při přenosech z Tour de France, Petr Vakoč, který se po velmi úspěšné kariéře právě v silniční cyklistice, kde byl třeba týmovým kolegou Matějo van der Poola nebo Jaspera Philipsena, vrhnul právě na gravel. A letos téměř nebyl závod, kde by nebyl mezi, řekněme, nejlepší 5. Opakovaně se umísťoval na pódiu právě těch největších gravelových závodů a zítra bude z první řady startovat jako jeden z favoritů, tedy vítěz třeba letošního etapového Santaval ve Španělsku nebo dalšího závodu právě v této zemi Traka 200, který se jel v květnu, 3. na domácím šampionátu na gravelu, anebo vítěz další série nebo části té světové série La Monserrato, to bylo na konci srpna v Itálii. Takže určitě sledujte zítra i náš přímý přenos ze závodu mužů, protože Petr Vakoč, bývalý vítěz třeba velké jednorázovky Brabantský šíp, takže věřím, že v téhle oblasti by se mu mohlo líbit, bude patřit mezi top favority. Ale to startovní pole bude opravdu našlapané, nebude tam chybět třeba loňský mistr světa v silničním závodě mužů Matěj van der Poel, ale těch velkých jmen bude spousta, obhájce prvenství Matěj Mohorič, letošní mistr Evropy Tim Merlier, anebo krosové hvězdy, jako je Eli Izerbit nebo Michal van Turenau, případně Joris Nieuwenhuis, a k nim přičtěme také rodáka z pořadatelské Lovaně Jaspera Stuyvena, bývalého vítěze monumentu Milan-San Remo. Takže zítra znovu kolem 2:45 se vám přihlásíme s touhle velmi zajímavou cyklistickou akcí. Jejíž dnešní vítězkou byla debutantka, zní to zvláštně v 37 letech, ale poprvé startující na tomto světovém šampionátu, tedy na gravelech, Marianne Vosová. Zítra tedy znovu se špičkovou cyklistikou. Na viděnou.